truhla smlouvy je zlatem pokrytý tajemný objekt známý všem židům, křesťanům a muslimům. Také je znám i široké veřejnosti, a to díky stvárnění v různých filmech. Co však je truhla smlouvy? Nejstarší texty, které o tom píší, se nachází v Tóře, v židovské Tanach a ve starém zákoně Bible. Ukazuje nám na nejvyššího Boha, toho, který prohlašuje, že je stvořitelem naší planety Země, který napsal zákon v 10 přikázáních na 2 kamenných deskách a tyto desky byly umístěny do zlatem pokryté truhly. Truhla byla uzavřena víkem se 2 cherubíny, po jednom na každé straně. Tato truhla měla 2 účely. Za prvé představuje trůn stvořitele Země, který se projevuje v jeho zákoně. Druhým účelem bylo začleněním do systému svatyně, společně s dalšími svatými předměty. Nikdo nesměl vstoupit do místnosti, kde byla umístěna truhla smlouvy, kromě velekněze jednou za rok, který pokropil krví víko truhly smlouvy. To představovalo přestupky proti zákonu v truhle, které byly před trůnem ospravedlněny krví. Později byla přestěhována do prvního chrámu v Jeruzalémě, a to předtím, než Babyloniané oblehli město a zničili chrám. Předpokládá se, že byla schována nebo se ztratila. Od té doby mnoho učenců, teologů, historiků a archeologů bádalo, co se s ní stalo, nebo jestli vůbec existuje. Skutečně existovala, nebo to byl jen mýtus? Nikdo se nesměl truhly dotknout. Nejednou se přihodilo, že porušili tento zákon a byli smrtelně zasaženi. Také doprovázala Izrael během válek, když byla v zajetí u nepřátel, byli postihováni pohromami až do doby, než ji navrátili. Bylo na ní pohlíženo jako na předmět s magickou silou. Mnoho let ji hledali badatelé, nebo se snažili porozumět významu, jaký měla. Mnohokrát si udělali repliku. Častokrát prohlašovali, že ji nalezli, nikdo však nepřišel s důkazem o jejím nalezení, s důkazem, který by mohl být zkoumán, ale jedno tvrzení převyšuje ostatní velmi zvláštním dechberoucím příběhem. Zmizení truhly bylo tajemstvím pro velmi dlouhou dobu. Zdroje, které uvádějí její úkryt, byly napsány dlouho po jejím zmizení. Jsou založeny na legendách nebo dokonce na spekulacích. Poslední záznam, který je zmíněn v Bibli, je, když král Josiáš v jeho mladém věku nařídil, aby truhla byla umístěna zpět do chrámu. Víme, že Babyloniané dobyli Jeruzalém o 35 let později. Zajímavé je, že už zde není žádná zmínka o truhle až na některé předměty, které se nacházely vždy spolu s ní. Nicméně kniha Makabejská, která byla nalezena o několik let později po ztracení truhly, píše, že truhla byla schována nahoře, odkud Mojžíš uviděl zaslíbenou zem dříve, než zemřel. Ještě o něco mladší kniha Barucha uvádí, že Bůh nechal truhlu pohltit zemí pod Jeruzalémem a že truhla vyjde na povrch na konci času. Ve středověké literatuře se píše, že truhla smlouvy byla převezena do Etiopie. Ve spekulacích 20. století se uvádí, že by mohla být v Egyptě a nebo dokonce i v Irsku. Skutečnost, čím truhla smlouvy je a kde se nachází, může mít spojitost. Hlavním účelem truhly smlouvy bylo vládní sídlo Boha v jeho pozemském chrámu. Plnila spoustu úkolů i mimo svatyni. Nebyla omezena jen na obětní rituály v systému svatyně. Také venku byla používána k obhajování Boží spravedlnosti. Poukazovala na jediného skutečného Boha a krále celé země.
Uvnitř truhly smlouvy bylo napsáno, že on je stvořitelem země a proto mu patří. Bůh Bible řekl, truhla Hospodina, Pána celé země. Celá země je moje. Vždyť Hospodin je nejvyšší, je hrůzu zbuzující král, veliký nad celou zemí. Proto truhla byla nesena i ve válce proti Jerichu. I když toto město nepřijalo Boha jako nejvyšší autoritu, mohl jej soudit a odsoudit. Přestože Nabuchodonozor, velký vůdce Babylona, neuctíval Boha Izraele ani jiní králové a velké národy, i tak byli souzeni Bohem. Asiřané, Médové, Kananejci, Egypťané, Etiopané, Filištinci a mnoho dalších národů, které odmítali Boha jako jejich pána, byli nakonec souzeni podle božích norem. Když poslední babylonský král se posmíval Bohu a předmětům z jeho chrámu, byl odsouzen Hospodinovou rukou, která napsala jeho odsouzení na stěnu za přítomnosti všech. Bůh nám ukazuje, že nezáleží, jakého jsme náboženství nebo z jakého etnického prostředí pocházíme, tak i tak budeme souzeni podle norem Stvořitele a ne podle našich kulturních a vlastních morálních norem. Dalším z úkolů truhly smlouvy bylo dohlížet na boží lid na poušti. Měla je vést k místu zaslíbeného odpočinku. Byla přítomna, když docházelo ke sporům o autoritu, kdo je boží a kdo má být zvolen. Šla před nimi do řeky Jordán, řeka se zázračně otevřela a tak byli schopni přejít na druhou stranu. Byla účastníkem potvrzení smlouvy mezi Bohem a Izraelem na hoře Ebal. Když Izrael stále hřešil proti Bohu a byl vydán do zajetí nepřátel, truhla byla od nich odňata. Bůh použil truhlu, aby soudila Filištince a pokořila jejich bohy, takže byli přinuceni poslat nazpět. V těchto situacích Bůh používal archu jako symbol postavení jeho královské moci. Dokonce i když Bůh neochránil jejich odpadnutí, ale ochránil truhlu, která reprezentovala jeho autoritu. To dává jasně najevo, že žádné lidské úsilí truhlu neochrání. Bůh si ji zachová v bezpečí sám. To také vylučuje možnost jejího zničení. Truhla smlouvy byla božím trůnem na zemi. Bible říká, tvůj trůn, Bože, trvá navěky a navždy. Zatímco Jeremiáš byl svědkem zničení jeruzalemského chrámu, měl něco úplně jiného říct o božím trůnu. Ty, Hospodine, zůstáváš navěky, tvůj trůn z generace na generaci. Takže co se doopravdy stalo? Bůh Jeremiáši sdělil, že město a chrám budou zničeny. Byl na to připraven a s ním také mnoho dalších. Další z důležitých věcí, kterou měl udělat, bylo schovat ty nejposvátnější předměty, jako byla truhla smlouvy. Prorocké slovo v Bibli nám na konci doby možná dává návod, kde byla truhla smlouvy uložena. I stane se v posledních dnech, pojďte a vystupme nahoru Hospodinovu, neboť ze Sionu vyjde zákon a Hospodinovo slovo z Jeruzaléma. V 19. století archeologové a různí učenci začali hledat podle historických záznamů na starých nálezištích a pozůstacích na Blízkém východě. V hrobkách a chrámech v Egyptě, v biblických městech v Palestině a Mezopotámii. Bible jako historicky správná kniha byla vodítkem. Starověké města a národy zmíněné ve spisech různých národů potvrzovaly písmo. I město Babylon bylo legendou pro mnoho lidí až do té doby, dokud neobjevili její pozůstatky. Ale Jeruzalém byl stále obydlený i v době zmizení truhly.
Mnoho lidí si postavilo nové obydlí na původních starověkých městských domech. Tím pádem se staré město stalo historickou vrstvou pod nimi. V roce 1854 se misionář James Barclay procházel podél starých jeruzalemských zdí, když zavadil o vchod do staré jeskyně, plné tunelů a otvorů pod starým městem, které byly uzavřeny po celá staletí. Měly délku 5 městských bloků. V roce 1867 generál Sir Charles Warren provedl první vykopávky ve starém městě, kde kdysi stál chrám, a objevil pod jeho úrovní šachty a tunely. V roce 1873 Charles Clermont Genau, francouzský orientální archeolog, objevil cheruba vytesaného do skály uvnitř jeskyně. Cherubíni se běžně používali ve starověku, aby hlídali vstup do posvátných měst nebo míst. Tento cherub měl podobné vlastnosti, které byly lidové v době zmizení archy. V roce 1882 cestoval na Střední východ generál Gordon, vysoce respektovaný důstojník, který, když se rozhlížel po Jeruzalémě, dospěl k přesvědčení, že tradiční místo zvané Golgota nemůže být na tom správném místě. Severní část chrámové hory, která byla odříznuta, lépe odpovídá biblickému popisu a starověkému rozložení města. Začal zde vykopávky, ale potom musel práce zanechat. Odjel, aby pomohl konfliktu v Sudánu, kde zahynul a už nikdy nedokončil svou práci. Nicméně udělal si čas na napsání dopisu jeho příteli, obsahující šokující prohlášení. Něco se stalo, ale co, to už nevysvětlil. Severní horu, kterou Gordon identifikoval jako Lebeční horu, byla také lokalitou, kde byla Jeremiášova jeskyně, kde napsal knihu Pláč Jeremiášův. Tu stejnou knihu, kde Jeremiáš řekl, že Boží trůn zůstává, truhla smlouvy je tam, Gordon prohlásil. Také se zmínil, že by tam mohly být nalezeny další chrámové předměty. Velmi zvláštní prohlášení, když nikdy nedokončil své vykopávky. Jak to mohl vědět? Místo však zůstalo stále bezpečně zakryté. Asi o 100 let později muž jménem Ronald Wyatt se modlil k Bohu, aby ho Bůh použil k objasnění biblických pravd. Ron už se dlouhou dobu zajímal o příběh potopy, zkoumal možné pozůstatky Noemovy archy. Dále studoval také izraelský exodus z Egypta, zjišťoval místo možného přechodu přes moře. S nálezem několika starých egyptských dvoukolových vozů při jednom z potápěckých výletů, které prováděl. Když se pak vracel přes Jeruzalém zpátky domů, naplněn novými poznatky, kráčel podél útesu. Najednou jeho ruka sama ukázala na místo odpadku a sutin, které ležely před útesy. Aniž by tomu nějak rozuměl, řekl, tady je Jeremiášova jeskyně. Zde je i truhla smlouvy. Byl zmaten tím, co se mu právě přihodilo. Nikdy se mu nic takového nestalo, dokonce ani myšlenka, že by měl potom pátrat. Když se vrátil domů, byl znepokojen, začal vše studovat, jestli je možné, aby tam truhla smlouvy byla. Začal studovat stěnu, kterou Babyloniané obléhali v době, kdy byla viděna naposledy truhla smlouvy. Studoval, kdy byla naposledy truhla z chrámu odnesena. Studoval obě časové období a místo ukrytí. Došel k závěru, že truhla by mohla být ukryta právě tam, někde v tomto tunelovém systému. Byl přesvědčen, že ho Bůh inspiruje k tomu, aby ji našel. Ron začal vykopávky se svými dvěma syny v místě, kde ukázal tehdy svou rukou.
Nicméně brzy zjistili, že tato velká skála bude pro vykopávky velmi obtížná. Nejprve začali kopat několik metrů napravo. Nalezli tři výklenky ve skále, které podle vědeckých poznatků pocházely z období římské nadvlády, tehdy v době Ježíše. Golgota byla blízko hlavní silnice. To místo odpovídalo místu ukřižování Ježíše. Podle známého citátu Quintiliona, vždy, když křižujeme zločince, jsou vybrané místa u velmi přeplněných silnic tak, aby tyto tresty působily odstrašujícím příkladem pro ostatní. Umístění Golgoty, kde byl poté postaven byzantský kostel, není u hlavní cesty, ale tohle místo ano. Tyhle výklenky mohly být použity jako místa pro umístění cedulí, které poukazovaly na to, co zločinci provedli a byly umístěné nad kříží. Stále více se utvrzoval v tom, že to je to místo, kde bývali lidé ukřižováni. Pokračovali dále hlouběji ve vykopávkách, ale země pod nimi byla velmi nestabilní. Z toho důvodu se vrátili zpět a začali kopat na původním místě. Rozhodli se, že by mohli kopat podél velké skály. Kopali tedy pod útesem stále hlouběji dolů, až útes začal vytvářet zastřešení. Čím níže kopali, stále více nacházeli otevírající se otvor vytesaný v útesu. Ron začal bádat nad tím, k čemu to bylo využíváno. Asi 12 metrů pod úrovní terénu objevil strukturu nádrže. Byla zaoblená se schody dolů. Ron přemýšlel, jestli to mohlo být úložiště obilí a později sloužit jako nádrž na vodu. Vysekal ve stěně cisterny otvor, kde našel mezi špínou a troskami spoustu keramiky. Když ukázal tyhle keramické kousky odborníkům z památek, oni je prozkoumali a informovali Rona, že tyhle nálezy pochází z jebuzické éry. Vzorky se datují k poslednímu římskému období. Dále pak pokračoval s hledáním pod útesem v podzemí u místa z výklenky. Z důkazu keramiky a mincí, které našli, pochopili, že se nachází ve vrstvě římského období. Při dalším kopání našli mnoho kostí prstů, která potvrzovala jeho podezření, že je to místo poprav. Kromě křižování zde bylo prováděno i kamenování během římsko-židovské éry. Kromě tohoto místa našel na opačné straně další kruhovou strukturu. Zdálo se, že pouze základna kruhového tvaru je neporušená. Studováním této struktury objevil velmi zachovalý úsek se zdí v hoře a kamenem, který byl umístěn vodorovně na zdi útesu. O pár metrů před ním si povšiml hranaté skály, která neměla přírodní tvar. Opatrně ji zvedl a zjistil, že pod ní je čtvercová díra. Mohla by to být díra pro kříž? Když zkoumal díru a očistil ji od nečistot, zjistil, že přes ní prochází velká trhlina. Díra byla vytesána před skalní plošinou a o něco níž našel další díry pro kříže. Stále mu procházelo hlavou, proč u vyšší čtvercové díry je trhlina. Mohla by to být díra, která držela Kristův kříž? Vzpomněl si, že v písmu je napsáno, že zemětřesení otřáslo horou, když Kristus zemřel. Takže to mohla být díra, která držela kříž. Díra pro kříž byla vyhloubena 60 cm, zatímco trhlina pokračovala daleko hlouběji.
není pravděpodobné, že by lidé nevěděli, kde byl Ježíš ukřižován. Měl mnoho následovníků, kteří by chtěli toto místo navštívit jako místo vzpomínky. Vládce Konstantin Veliký nařídil okolo roku 325 až 326 postavit katolický ortodoxní kostel na pozůstacích starého pohanského chrámu. Tohle se již stalo mnohokrát od doby, kdy byl Ježíš ukřižován, ale to, co Ron objevil, bylo datováno krátce po jeho ukřižování v období Říma. Po roce 70 byli Židé buď zabiti, nebo vystěhováni. Byli umístěváni do římských táborů a to znamenalo, že už se tohle popraviště nepoužívalo. Ron našel minci ve struktuře stěny budovy, která je datována k roku 135 našeho letopočtu, nebo dříve, ne však později. V roce 130 bylo toto místo nejoblíbenějším křesťanským místem v židovské zemi. To bylo původní místo, které bylo pravděpodobně objeveno jako skutečná Golgota. Golgota, na které pak byla postavena chrámová bazilika a o 200 let později bylo toto místo víceméně zapomenuto. Čím blíže byli lidé době ukřižování, tím víc znali detaily, co se vlastně stalo. Takže mince, kterou Ron našel, byla z doby 135 našeho letopočtu. To dokazuje, že kdokoliv postavil a používal tuhle starověkou stavbu, jí i tento region zřejmě opustil v téhle době. Skutečnost, že základy jsou stále neporušené, může naznačovat, že nebyla zničena lidskou rukou útočníků, ale s největší pravděpodobností se rozpadla v průběhu času. Byla pokryta letitou špínou a troskami. Cokoliv to bylo, evidentně to ukazuje, že tahle budova byla postavena daleko dříve než kostel svatého hrobu. Ron a jeho dva synové zde pracovali po dobu 2 let. Pokračovali hledáním ve vrstvě doby římské, hledáním jeskyně nebo nějakého vstupu do tunelu, ale bezúspěšně. Ron se rozhodl prolomit trhlinu útesu. Modlili se za to a cítili, že to mají udělat. Použili kladivo a dláto. Zakrátko se objevil otvor a zatím prostor. Zvětšili ten otvor, aby se mohli dostat dovnitř. Jeskyně byla 4,5 metru vysoká a široká. Ron byl nadšený, když objevil tuhle jeskyni, protože truhla mohla být právě tady. Ale byla úplně prázdná. Bylo v ní však nesčetné množství šachet a otvorů. Ron prohledával každý otvor jeskyně, hledal kolosální jeskynní systém. Období 2 let cestovali tam a zpět mezi Spojenými státy a Jeruzalémem, aby doma vydělal peníze a mohl se vrátit k hledání. V prosinci 1981 pokračovali ve své práci uvnitř jeskyního systému, prohledali jakékoliv otvory, trhliny nebo jeskyně. Všichni tři však onemocněli a skončili se zimnicí. Ronovi dva synové se museli vrátit zpět do státu. Ron zůstal a za pomocí druhých pokračoval. Nechtěl to vzdát, cítil, že mu Bůh slíbil, že najde truhlu na tomhle konkrétním místě. Když použil veškeré své peníze, onemocněl. Práce byla velice těžká a vyčerpávající.
Jeden z místních pomocníků byl drobnější a dostával se přes menší otvory. Protože byl hubenější, mohl se dostat do míst, kde Seron nedostal. Když Seron rozhlédl, našel komín jako průchod a potom malý tunel, kde musel Ron vydechnout, aby se mohl přes otvor protáhnout. Uviděl před skalní stěnou krápník 40 cm dlouhý. Za ním byla díra. Ron se snažil do ní nakouknout, ale bezúspěšně. Proto ji o malinko zvětšil, aby mohl vidět jeskyni uvnitř. Nevypadalo to příliš slibně, vypadalo to jako jeskyně plná balvanů. Ale byl rozhodnutý, že se podívá všude. Zvětšil dostatečně díru, jeho pomocník se dírou protáhl, vrátil se však rychle zpět s vyděšeným výrazem v tváři. Se slzami v očích volal, co to tam je? Co to tam je? Už se tam nechci vrátit. Chtěl se dostat z tohoto jeskyního systému, co nejrychleji to šlo. Teď si Ron uvědomil, že tam něco může být, proto otvor ještě více zvětšil, aby se jim mohl protlačit. Bylo to 6. ledna 1982. Pohyboval se v prostoru 45 cm vysokém mezi kameny a stropem. Ron si posvítil svoji svítilnu přes skálu dolů, aby se podíval, co je naspod a uviděl suché zhnilé dřevo. Pod tím nějaké suché zhnilé zvířecí kůže. Ty se proměnily v prach, když se jich dotknul. Uviděl, že se něco lesklého odráží zpět, něco nablízkaného a zlatého. Nejprve si myslel, že to může být truhla smlouvy, ale když odstranil zvířecí kůži, uviděl zlatý stůl s vyvýšenou lištou kolem okraje s alternativním vzorem zvonečku a granátových jablek. Ron si byl jistý, že tohle musí být z původního chrámu nebo chybějící nábytek ze svatostánku. Začal prozkoumávat místnost podrobněji, díval se všude okolo. Používal světlo své svítilny, aby se díval i do trhlin ve stropě. Plížil se dozadu k zadní stěně místnosti. Uviděl kamenné pouzdro přímo pod skalní trhlinou. Kamenné pouzdro mělo úplně hladký povrch. Víko bylo prasklé. Menší část byla odsunutá a vytvořila mezeru. Víko kamenného pouzdra bylo příliš blízko stropu, takže nebylo možné se podívat dovnitř. Povšiml si černé látky v prasklině na stropě a více další černé látky na okraji víka vedoucí do pouzdra. Trhlina na stropě byla přímo nad prasklinou, která rozdělovala víko. Černá látka jakoby stékala dovnitř. A v tu chvíli si Ron právě uvědomil, co se zde stalo, a omdlel. Když si uvědomil, že trhlina v otvoru pro kříž, kterou našel na vyvýšené platformě o mnoho metrů nad ním, a že černá látka je zaschlá krev, která protékala přes trhlinu na kamenné víko, věděl, že truhla smlouvy je uvnitř kamenného pouzdra. Ale nejvíce udivujícím zjištěním bylo, že Kristova krev stékala na slitovnici truhly smlouvy. Po nějakou dobu byl Ron v bezvědomí. Později se vrátil a potvrdil, že tam opravdu byla truhla smlouvy.
informoval izraelskou vládu o objevu, ale bylo mu navrženo, aby to udržel v tajnosti. Ron však dlouho nevydržel mlčet. Tuto místnost navštívil několikrát a uvedl, že našel několik předmětů mimo truhlu smlouvy v kamenném pouzdru. Byly to sedmiramený stojan svícnu s lampy z původní svatyně, zlatý kadidlový oltář, stůl předložený chlebů, zlatá kadidelnice, efod, mitra s granátovým jablkem ze slonoviny, šeklová váha, olejové lampy, mosazný kroužek a velmi velký meč. V zadní části truhly byl malý otevřený šuplík, který stále obsahoval knihu zákona, kterou pravděpodobně napsal samotný Mojžíš. K jeho údivu tam nebyla kniha Genesis. Ron byl překvapený, že tyto svitky zapsané na zvířecí kůži byly stále v dokonalém stavu. Začalo mu docházet, že truhla musela být do této místnosti přenesena jiným vstupem. Určitě ji nemohli přinést otvorem, kterým vstoupil Ron, protože musel rozbít skálu. Odstraněním kamenů zjistil, že je tam větší vchod, který vedl z jihu směrem k Zedechiášově jeskyni. Bylo to tam, kde našli na zdi vytesaného cherubína. Tenhle vchod však byl blokován velkými kameny a nebylo možné je v Ronových silách odstranit. Ron znal v Izraeli jednu laboratoř, kde prozkoumali zbytky krve, kterou našel na trhlině a slitovnici truhly smlouvy. Výsledky byly nečekané. Analysis. I took the blood into a laboratory in Israel. I asked one of the people I work with in antiquities, where is a good laboratory that does reliable work? And they said, such and such, such and such. I took it. I just said, please examine this blood and tell me what you can tell me about it. All right? They said, well, look, we're going to reconstitute it. We're going to put it in normal saline and keep it at body temperature for 72 hours with gentle swirling. All right, that's their business. That's great. I said, now I want to be there when you check it out. They said, fine. So I was back. They checked it out. I said, now, they said, it's human blood. We can tell that. They did whatever tests they need to do. And then I said, take some of the white blood cells and put them in a growth medium and keep them at body temperature for 48 hours. And they said, well, that'll do no good because it's dead blood. I said, would you please do that for me? And they said, okay, we'll do it. So anyway, I said, I want to be there when you take it out and examine it. So I was back there. They took it out, examined it under microscope, and the one technician called the other one over there, and then they called the boss over there, and they were talking Hebrew a mile a minute there for a little bit, and they looked at me and they said, Mr. Wyatt, this human blood only has 24 chromosomes in it. Everybody else has 46. You see, 23 from your mother, 23 from your father, 22 autosomes from your mother, 22 autosomes from your father. You get an X from your mother, you may get an X or a Y from your father, all right? This blood had 23 chromosomes from the mother's side, one Y chromosome only. You see, the child could not have developed if they hadn't had the autosomes from the mother. So all of his physical characteristics were determined by his mother's side of the family, her autosomes. His maleness was determined by this one Y that came from the source, not a human male. Then they said, this blood is alive. And then they said, whose blood is this? I said, it's the blood of your Messiah. Wow.
Když krev stékala na slitovnici, představovalo to hříchy proti Božímu zákonu. Trest za naše hříchy vzal Kristus na sebe. Hříchy proti Božímu zákonu. Nejednalo se o lidské zákony ani žádné jiné náboženské zákony. My však potřebujeme tyto zákony, abychom si uvědomili a litovali přestoupení těchto zákonů. Proto Bůh poslal svého syna a on musel za tyto zákony zemřít místo nás. Při jeho čtvrté návštěvě místnosti bylo vše uklizeno a předměty byly uspořádány v jejich pořadí. Ron okamžitě ucítil přítomnost andělů v místnosti. Uviděl 4 anděly, po 2 na každé straně truhly smlouvy. Řekli mu, že jsou určeni k ochraně truhly. Také řekli Ronovi, aby umístil kameru na stativ a natáčel. Zvedli víko a pomohli mu vytáhnout 10 božích přikázání, napsané na 2 kamenných deskách. Ron je držel a ukazoval na kameru. Také řekli Ronovi, kdy má Bůh v plánu ukázat tohle světu v určeném čase. Bude to v době, kdy národní nedělní zákon bude vynucován. Krátce potom bude ukázán světu. Ron ihned pochopil, co tím andělé chtěli říct. Protože již toto téma studoval, andělé mluvili o vynucování znamení šelmy, o kterém píše Zjevení 13 a 14 jako poslední klam a test přicházející na svět před Kristovým druhým příchodem. Zákon a Kristova krev jsou svědectvím proti člověkem vytvořené verzi Božích 10 přikázání, které budou vynucovány po všech lidech na celém světě. Budou čelit nepravým podmínkám spasení, které budou kázány mnoha lidem náboženskými vůdci. Ron zemřel roku 1999, aniž by viděl, že se to naplnilo, ale to, co zdokumentoval, zůstalo na kazetě. Prosím, poslechněte si jeho důležitou zprávu a varování. Well, it's under his throne in heaven and on earth because Moses was told to make his dwelling place God's earthly dwelling place after the manner shown him in the mountain or the pattern shown him in the mountain. And so anyway, this mercy seat was the earthly throne of God, and it still is. And the Shekinah glory dwelt there for hundreds and hundreds of years until the Jews became so rebellious and paganistic that God decided he wouldn't dwell among them anymore. We may take a look at that in a little bit. But anyway, that is what the mercy seat is all about. There's one statement in Scripture, and that's in 2 Thessalonians, right? I think it's around the 2nd chapter. It talks about the man of sin. It says he was set in the temple of God, showing himself that he is God. Now, to look at it quickly, it would imply that in order for him to set in the temple of God, that there'll have to be one built, because there's no one there now. On the planet Earth, at this point in time, there is an individual who him and his ancestors, in his position, changed the law of God. They eliminated the second commandment, which says, thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything in heaven above, earth beneath. Thou shalt not bow down to them, nor serve them. That kind of interfered with the way they wanted to do things, so they eliminated that. They divided number 10 into 2, so the number would still be 10. Yes, the tables of stone were found in the Ark of the Covenant. I personally removed them.
with the assistance of four angels who lifted the mercy seat, which I would estimate weighs about 900 pounds of solid gold. And one of these angels told me to take the tables of stone out of there. He said God wants everyone to see those. And so I took them out, backed up, stood there, frozen in place, and I just can't describe my physical state or mental state or anything else. If I didn't have some physical evidence to prove it happened, I'd think I had a dream or something. But anyway, they are now available to be shown, but we won't say. Actually, they're on a stone ledge right in the same chamber. That's where the angel put them after I handed them to him. I didn't know what to do with them. And I was told that these are to be presented with the blood evidence when the mark of the beast law is passed, or enforced. Now, I know everybody wonders about what it is, the mark of the beast. You've heard all kinds of rumors, stories, and all of this. I'll tell you quick and simple. If you keep the Ten Commandments that God wrote upon those tables of stone, and about which he says in Psalms 89:34, those of you that are writing down text, you'll want this one. Psalms 89:34. He says, my covenant will I not break, nor alter the thing that has gone out of my lips. He spoke the Ten Commandments from the mountaintop. He wrote them in stone, and he says, nothing will change. Right? If you keep that law, you will receive the seal of God. Soon there will be a set of man-made laws. Best intentions, surrounded by a barrage of salubrious soliloquies and sepulchral solicitudes. That's all kinds of stories and all of this, instigated by the devil to make you think that this is the best thing that ever happened to the human race and that you could just ought to go along with it voluntarily. These man-made laws will require that you break God's Ten Commandments. Christ said of the Pharisees, for it is in vain that they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. If you keep those man-made laws and break God's Ten Commandments, you will receive the mark of the beast. Nobody has the mark of the beast at this point in time. You can only get it after that those laws are enforced. Now, is that hard when a bunch of man-made laws are passed and enforced that require you to break God's Ten Commandments? The penalty for not keeping those laws is that you cannot buy or sell. That is the mark of the beast. We will say, friends, keep this law and you receive the seal of God. Keep the laws that man has made that force us to break God's law, and we have the mark of the beast. It may sound a little simple. I know there's people that say it's a computer chip and all kinds of stories. It is keeping the laws of man instead of the laws of God. As Christ said to his disciples when speaking of the Jewish leaders in his day, he said, for it is in vain that they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. God did not accept Abel's or Cain's offering of fruit and vegetables. He will not accept any substitute for our loyalty to him, but keeping his Ten Commandments. And there will come a time, folks, when if you do that, you will not be able to buy or sell.
Now in Psalms 89:34, he says, "My covenant will I not break, nor alter the thing that has gone out of my lips." Okay? That means that the Ten Commandments, which is the covenant, he won't change that. He spoke it from the mountaintop, and it's recorded in the 20th chapter of Exodus. He won't change that. When I saw the tables of stone and saw what they said exactly the same thing that the original Hebrew text says in the book of Exodus. Exactly. All right? And that will not change. Now, the Bible warns us that Satan will come with signs and lying wonders. All right? How can we tell what is a miracle by Satan? Because he's a supernatural being. All fallen angels are supernatural beings. They can do things that are miraculous from our point of view. How can we tell what's of God and what's not? If they say God's Ten Commandments are binding, to break those is to sin, then they're of God. If they say anything other than that, they are not God, and we have no business listening to them, regardless of what kind of miracles they are performing. The tables of stone will be on display after the national Sunday law is enforced. That is the exact words of the angel as I recall them.